Kdo byl chudý a kdo bohatý? Povídka rybářská. Žil byl malý rybář, chytal na černo a na žížaly. Vybíral si je spod kamenů, někdy i na těsto z maminčiny kuchyně. Prutněl z uříznuté větve lísky, háčky si kupoval jen po jednom. Chytal na velkém balvanu uprostřed skalice, občas zabral nějaký okoun, parma, ba i pstruha chytil. Nevěděl, čemu se říká štěstí, ale prožíval ho. Jednou našel pod kamenem plechovku s desítkami nejrůznějších háčků. Asi si tam kdysi majetnější rybář schoval a zapomněl. Byl boháčem. Z kluka se stal skutečný boháč. Úspěšný podnikatel. Měl pořád víc peněz, dražší a dražší auta, nákladnější manželky a milenky a vzdálenější dovolené. Zaletěl si jednou zarybařit do zámořské divočiny. Po zbalení kufrů, absolvování řady očkování, zajištění chodu farmy, zamluvení letenky a taxi na letiště, mnohahodinovém čekání na vzlet kvůli mlze, ztraceném kufru, přespání v hotelu se štěnicemi, jiný tu nebyl, únavě ze změny časového pásma a dalším dvoudenním cestování se dostal až do posledního městečka před divokým pobřežím. Nasledovalo schánění taxi, hledání rybářských potřeb, nákup několika prutů, návnat obuvi a oblečení do nepohody, pronajmutí teréňáků, hledání pomoci, aby ho někdo vytáhnul, když s tím teréňákem zapadnul do bahna. Poté celý upachtěný stanul na břehu a nahodil dva pruty. Ale copak si k tomu může jen tak sednout, když tu není signál, aby znal kurz dolaru či stav prodeje jedné ze svých nemovitostí? A těch komárů rojí se kolem hlavy a jiní v hlavě. Obojí jsou obtížní. Mermo mocí se ovládne, přestane se užírat a začne si užívat. Ticho večera o samotě ho ale nějak děsí. Alespoň rádio, kdyby tu měl. Západ slunce úžasný. Ale k čemu to, když si ho nemůže natočit? Nemá tu kameru. Pták, ozvavší se přesně nad jeho hlavou, ho vyrušil právě, když v představě propouštěl doma prostořekého šoféra. Ryba zabrala, když se právě oddával myšlenkám, že by tu dal vybudovat sportovní areál a postavit pro domorodce kostel. Určitě jsou to neznabozy. A pána, pokud existuje, by si tím jistě naklonil. Ten speciální nepromokavý oblek ho škrtí a potí se pod ním. Půjde se ochladit do vody. Ale ouha, sklouzne a dříve, než ho náhodně procházející domorodci vytáhli a vzkřísili, prožil cosi jako kratičký sen. Snad nejkrásnější v životě. Je malým klukem, sedí si v trenýrkách na velkém balvanu uprostřed skalice,
nahazuje svůj vlasec přivázaný na konci lískového prutu. Thank you.